3, 2, 1. Borat! Pan Smutný, charakter takového zaprdlýho starého Čecha. Protože já jsem vždycky jenom od starších lidí tady dostal do držky. Neexistují špatné lidi, existují jenom špatné národnosti. Nemůžeš dělat indický přízvuk, když jsi bělok. Policisty, já nesnaším, co ukradnu, já nevracím. Vítáme vás v podcastu Bez humoru, jsem tady já, Tigran Hovakimian, je tady Pavel Hrdlička a dneska tady s náma je náš host, rodák z Kazachstánu, stand-up komik, moderátor, muzikant, známý jako pan Smutný, známý jako Marek Moravský, náš dobrý kamarád, Ališer Nurachmetov. Nazdar bazar, šušabar, večer do chaty. Tak. Tak Ališer, já ti řeknu větu a ty ji dokončíš. Kdo neskáče, není... Není smích. Není smích. Začínáme z ostra takhle testem, jo? Hned. Jdeme tě zkoušet testem, dneska. Testem na občanství. Kdo neskáče, není smích. Spolu to... Zvládneme. Kdo šetří, má... Víc peněz. Tak já jenom, abych naše posluchače uvedl do toho, kdo je Ališer. Ališer... Jsem kdysi přijel jako student z Kazachstánu, z města Rudna. Tam je město, které se jmenuje Rudna. Není to Rudna. Není to Rudna u Prahy, je to Rudna u Kazachstánu. No, tak, takhle to, jako to s tím Petrohradem, který směrem do Karlových Var. Ano, to je samý, když jdeš do Karlových Var, tak tam máš Petrohrad. Tak ale to není. Vyděsíš se, že jsi to přejel o pár tisíc kilometrů. A bylo to před 15 lety, jsi přijel? No skoro. Já jsem přijel v roce 2012. 2012? Já povídám jak najmvečer. Já jsem přijel v roce 2012, požádal jsem o azyl. Azyl. Azyl to je rapper. No. Máte historii pobytu sebou? Nemáte? Mám historie. Mám historii, no. A my jsme se s Ališerem poprvé setkali, když on se přišel se svým kámošem podívat na stand-up do Futura, kde jsme ještě vystupovali s Underground Comedy, tak tam jsme se poprvé potkali, že oni potom za mnou přišli a začali se bavit rusky. Já jsem si říkal, že na český stand-up chodí i ruská komunita, to je super. Proč jste tam vlastně šli jako do toho Futura, nebo... My jsme šli podívat se... A proč? Nebo jak to vás to napadlo? To nás prostě zajímal stand-up. My začínali stand-up dělat v ruštině tady pro migranty. A proto jsme chtěli podívat se, jak to vypadá s tím českým stand-upem. A když jsem tě uviděl, tak jsem pochopil, že to budeš mluvit rusky. A když to viděli ten stand-up, tak radši dělali v ruštině. Ty jsi měl to vstoupení, když tam nějaký chlap, ty jsi chtěl jako být takový fitness bojem. Jo, tohle. Aby jsi měl buchty tady, aby někdo prostě tam nějaký holker řekl, a jak se to stát na Václavském náměstí? A ty by tak otevřel a řekl, tak vy jste tady a půjdete, you go straight and here go right and here we will be Václavák. To mě prostě... Tady se Big Horse. Tady se Big Horse. A tenhle vtip mi poradila ségra v té době, to jsem, co musím přiznat, že to není můj vtip. To moje sestra, ségra to. Ale nedostala žádný peníze ale za to. Ale to je v tvé. Takže jeden z tvých nejlepších vtipů. Tak. Taky od ségry. Takže celá rodina. Máte rodinný vtipy, vy jste mafiáni takové. To jsou rodinný vtipy. Takže takovýhle je Ališer. To je vždycky, když jsi s ním někde, tak ty jsi byl, když jsme byli teď na narozeninách. No. Ty jsi ho stihnul, Ališera? Ne, my jsme se minuli. Právě my se míjíme celou dobu, tak se musíme vidět až tady v podcastu pořádně. Jo, tak no, tak Ališer to je taková duše společnosti. Ne, společnosti, duša kampaní, duše s ručením omezením. Já si totiž pamatuju dobře, když jsem tě viděl poprvé, vy jste měli s Tigranem spolu vystoupení, je to 2 roky zpátky. A to jsem čerstvě znal Tigrana vlastně, že jsme se znali čerstvě jako osobně. A kamarádka požádala jako výpravu na stand-up, že náslo asi 6, jako nějaký prostě známý. A teďka jsme seděli úplně v první řadě. To bylo tam v tom podzemí, jak ten Immigrant Show jsme měli jenom my dva. V ty lodi, ne? Mm-hmm. Ne, tam na Karlíně. Jo, pamatuju. Tak Pavel tam byl. No. Tak jsme tam byli, sedli jsme si dopředu, znali jsme jenom Tigrana. A teďka, co ten druhý týpek, viď? Tak jako třeba to bude dobrý, jako nevěděli jsme. A bylo to úplně výborný, protože, a to ještě bych teda dodal hlavně pro diváky, protože zpíváš, jsi měl klasický stand-up,
A ještě tam byla část prostě se zpíváním. Prostě Ališer zpívá a má vlastní texty a pár těch věcí najdete na YouTube. Rodinný text mám. A za mě to je jako jedna z těch úplně super aktivit, že to je prostě něco, čím si myslím, že se dost odlišuješ ještě od ostatních komiků, že to je prostě něco navíc. Máte i klip, kde hraje Tigran, to myslím, že je možná jeden z nejznámějších cizinci. To je to tak? Nejsi podívejnější. Nejsi podívatelnější. Nejsledovanější. Nejpodívatelnější. Nejkoukatelnější. Že? No a to bylo ten... super, že jako Tigran prostě nahrával ty videa prostě se Linou, ty sketchy. A na konci prostě tam, já jsem to udělal parodiu krátkou, tu verzi, ty písničky. A tam v Rusku tam prostě to bylo populární písnička různých memů. A já musím tak, já jsem to předělal, jako pro ruským mluvící prostě udělal vtip, kteří tady žijou. Udělal to vtip, jenom prostě tu písničku jako zaspíval v češtině, v tom originálu se zpíval v ruštině. A chytli to Češi, oni začali psát, co to je za písnička, pošli celou verzi. A pak Tigran mi řekl, tak proč neuděláš tu celou verzi? Já jsem řekl, no tak super, tak zkusím. Tak jsme napsali celou verzi a pak Tigran nahrál, to, natočili jsme video s tím. A super, a super to bylo, a to prostě, to pořád ještě lidi poslouchají. Já jsem koukal, že to má přes 200 tisíc shlédnutí na YouTube. No, je to docela 265 tisíc. No, a to je nějaký, dokonce týpek mi poslal fotku, že se nechal vytetovat, vždycky můžeš být první, že se nechal vytetovat na koleno, normálně si udělal tetování. Jak ovlivňujete lidi, co to? Jo, jmenuje se to, já jsem řekl špatně, že vy to máte jakoby Cizinci, to je jakoby název skupiny. Kapely nebo ano. Skupiny. A jmenuje se to vždycky může být první, ale je to napsaný jako pervní. Pervní. Vždycky. Vždycky můžeš být pervní. Takže no, tak krátce, takovou jsem známá osobnost ve vesnici, ve které je jeden dům. Tak to je... A vlastně, Ališer, já jsem se pak k ním přidal, tak oni tady rozvíjeli stand-up v ruštině. Takže se tady začal stand-up v ruštině, tak to ještě tady pořádal týpek, který se jmenoval Sultan, vzpomínáš Sultan. Na Sultana? Sultan Sulejman se jmenoval. To je dobrá přezdívka. No, to je jeho jméno. To je no Sultan. A zároveň přezdívka. A zároveň přezdívka může být, no. A ten pak odjel, protože mu vypršel pobyt, takže a nechal to tady vlastně Ališeru a ještě pár lidem. Vypršeli drogy. Nechal to tady Ališerovi a ještě pár lidem. No. Kteří... A pořád to funguje a máme prostě každý týden, každý neděli máme otevřený mikrofon, každý pátek máme big mic, takže tu v ruštině to je velký rozvoj. Máme že vlastně největší. Vystupuješ víc v ruštině v Praze než vlastně v češtině. No teď stejně málo tam a tam vystupuje. Srovnal jsi to, jo? Já no ale občas to, v češtině, nejčastěji vystupuje občas v ruštině, teď už nemůžu tak říct, jako celkem to vypadá tak 50 na 50 za 10 let. No, a poč- a... V roce 2015 vůbec jsem nevystupoval, ale to celkem tak... To v roce 2015? To jsem nevystupoval ani já, ty vole. Takže no, tak, to funguje super. Já nevím, jak často děláte open mic, ale nikdy jsem neviděl, že v angličtině nebo v češtině tak často dělali open mic. Nedělej, no. Podle mě. Takže každý týden to je stejně, jako my jsme byli nasměrovaní. Směrovali jsme jako na Moskevský. Moskevské. V Moskvě, protože tam máš každý den, ne každý den, jako každý den někde se prochází open mic, ale oni mají, ty můžeš v pátek začít prostě tam v 5 večer přijít na první open mic, pak nikam další no, open mic, takže 4-5 open micu můžeš jako navštívit za jeden den. Takže v Moskvě je to prostě největší rozvoj toho stand-upu. No, jako v New Yorku je to v Moskvě, no, teď. Tam prostě to... nějaký komici, oni každý den prostě chodí na ty open micy, nebo na první přišel, pak něco se psal, pak na druhý přišel, pak ještě nikam jel, takže minimálně tři, dva open micy, tak oni můžou navštívit. No, takže ten rozvoj mají rychlejší, no. Než my tady. Já nevím, proč v Česku takového není, protože už máte 4 kluby nebo 5. To je Underground Comedy, Nastojáka, Velvet Comedy. No.
co ještě? Vtipečky se zelím hlavně. Vtipečky se zelím. Vtipečky se zelím. Čermák Staněk. Stand-up Factory. Tigran Open Mic. Tigran Open Mic. Skupina, máme tady a nejoblíbenější skupina se jmenuje Tigran. Protože tam nikomu nepatříš. Já vidím, že jako mají rádi komici. Komici to jsou takové uzavřené lidi, oni prostě takové sami, jenom prostě, jak se tomu říká? Introverti. Introverti a ještě to, když pracuješ jako z domova vždycky sám. Počkej. Freelancer. Jo, freelancer. Digitální nomád. Freelancer, no. Jo, oni všichni freelanceri, takže oni nechtějí nikomu patřit a tak dále, takže přichází jenom jako kamarádi k Tigranovi na Open Mic. Něco stejného já zkusím udělat v ruštině pro ruský mluvící. Teď dělá, organizuju sám pro sebe Open Mic, jenom přichází dva mý kamaráda. Já prostě tam první půlku mám stand-up, druhou půlku já zpívám na kytaru jenom. Hele, to je taky dobrý, taky jsme zažili takový Open Micy, kde kam přišli dva lidi, tři lidi i v metru, když se to rozjíždělo, že jo, tak to je třeba rok a půl starý metro, no. Comedy klub, tak teďka to jede, teďka tam jako si myslím, že docela mají bohatý program, hlavně tam mají vlastně, ale taky v angličtině, tam je jako první místo angličtina, podle mě, no. A plus je tam občas český stand-up nebo open mic. A kde ses ty naučil zpívat? Já jsem se tě nikdy nezeptal, jak ses naučil hrát na kytaru a na klavír to, a zpívat? Málo jsme prostě, jako ve škole. Ve škole? Ve škole, jako na střední klasické jsme měli zpívání takové. Tak já jsem měl taky zpívání, no, ale já nemůžu. Ale víš co, já... Já jsem taky měl hudební výchovu a nic. No, já jsem taky měl chemii, ale nevařím drogy. Ne, tak já... Škoda. Jako v mojej rodině vždycky zpívali rodiči, když přicházeli na návštěvu, takže oni vždycky říkali nějaké vtipy, nějaké prostě z písničky byli, zpívali, pořád vždycky bylo. Aha. Tak. Jako v krvi mám to zpívání. Jo, takové. No pak začal prostě tam, jako mě tatínek hraje na kytaru, mě naučil hrát na kytaru, pak jsem se začal zpívat. A prostě vždycky, jako když jsem byl malý, pro nás byla moda, jako v 90-kách každý nějaký dospělý chlap prostě uměl hrát na kytaru, všichni prostě se scházeli, seděli do něho a on zpíval nějaké písničky o válce. To bylo prostě takové, v bývalém Sovětském svazu to bylo super, pak uspíváš nějakou písničku o Afganistánu, nějakou tam prostě chlap tam zemřel, holka zůstala, jeho nedočkala a všichni se plakali a pak prostě koužili mu ptáka. No, a přitom plakali. No, ale to byla prostě velká moda. Moda, jo? Nebo jak no, se to říká? To byla moda, no. Nebo moda, jakože to prostě byla taková doba. To byla taková doba. A tak no. My, když jsme byli na vysoké škole a někdo vytáhl kytaru a sešli jsme se někde na chodbě na party a začal hrát, úplně nejjednodušší třeba Wonderwall od Oasis, no. Že nejlepší, jako jedna z nejjednodušších vůbec písníček, kterou má asi tři akordy nebo čtyři, no, prostě no. Vybrnkáváš a teďka byl obklopený těma holkama a jste jenom měli, jste tak. Stačilo takhle, a on ani nemusel nic zpívat, on jenom seděl a ty holky zpívaly sami a jenom musel teda držet to tempo a ten rytmus a my jsme v té době kozy. Jsme si z toho dělali strašnou srandu, jo? Že vždycky ten kamarád, když vytáhl tu kytaru, dal nějaký písničky a pak dal Wonderwall a to byl takovej náš, jako mezi těma kámošova, jak, takhle jsme vždycky na sebe mrkli, že dá Wonderwall a to okolo něj hned čtyři holky vedle a už, no. To jelo. Takže zase zbýváš a odcházíš do sklepu někam, Wonderwall, do tmy odcházíš, tak pojď do Wonderwall. Takže táta tě naučil hrát na kytaru. Táta naučil hrát, jenom tak ukázal mě první tam tři akordy takový jednoduchých a pak už jsem začal. A pokud znáš, umíš tři akordy, tak můžeš tak minimálně 100 písniček zaspívat. Ale jo, můžeš to. No a pak jsem začal no prostě tak zpívat. Ale já neřeknu, že já umím zpívat, já mám hlas, ale neumím jako normálně pracovat tím hlasem, protože můžu zaspívat nějakou písničku po pěti písničkách, už mám zničený hlas, už zpívám. Jo, že neumíš pracovat s tím diafragmou a tak. No, já to vůbec na to seruje, jenom prostě zpívám, jak to vidím, jak to slyším. Ale ty no. Takže zatím nebo... to není na Auto Arenu ještě, jo? Ne, já tam prostě po páté písničky řeknu, teď stand-up. A teď přijde stand-up, ale ne ode mě. No ale to si myslím vychytal docela věc, na kterou jako tady Češi mají rádi, protože, a to je přetextování písniček. Jo? Já si myslím, že to tady má určitou tradici, nebo to je oblíbený, vem si, jak se měl Pokornej a Ondráček, jak měli Těžkej pokondr, no. Jo, třeba to bylo
jako strašně... Nebo jakoukoliv písničku od 60. do 90. let, přespívaná americká verze něčeho. No. Jo, já jsem něco slyšel, Karel Gott zpíval, ještě někdo zpíval. Jo, spousta toho. No tak toho Karel Gott to byl zase jiný level, jo, já jsem myslel spíš level třeba teďka Leoš Mareš, jo, prostě vezmu nějaký song, vezmu nějak, to a jako... Ale Leoš Mareš, on kdo vůbec? To je moderátor, kdo to je? Kdo to je neznám, já jsem slyšel, kdo to je. Bloger. Slyšel jsem o něm někdy, Leoš Mareš. No, Leoš moderátor, bavič. Mě ho poradila a doporučila prostě se jeho sledovat moje učitelka češtiny, když jsem přijel do České republiky, bavili jsme se jenom prostě o svých koničkách. A jako moderátor, já jsem svatební moderátor, 777 145 515 moderování firmek s Vladem. Jo, k tomu se ještě dostaneme, moderátor svadeb. Takže a zdravotní pojištění pro cizince. Takže Leoš Mareš má přes 1 000 000 sledujících na Instagramu, protože to doporučuje jedna učitelka. A měla hodně žáků. Takže Leoš, pane Maroše. Pane Mareši. Pane Mareši. Takže potřebujete paní Haně zaplatit, prosím vás, 10%. Půlku všeho, co vyděláváte. No, nebo dát do stories, že ona má kurzy češtiny. Asi taky to potřebujete. No a ty a dnes nevíš, kdo je Leoš Mareš, tak víš, kdo je Leoš. Ne, já vím, já znám ho, jako uvidím, když ho obličí, řeknu, to je Leoš Mareš. Já tak mu tak upřímně vyvítahu, řeknu, to je, my budeme jenom dva. Já řeknu, to je Leoš Mareš. Řekne, opravdu. A zmačkneš to tlačítko. No a on se podívá do zrcadla a řekne, ty vole, no jo, to je Leoš Mareš. A proč nejsou tady 16 tisíc lidí? Tak, Takže tak, já ho znám, jako, že on ten moderátor na rádio. Je to moderátor na rádio už přes 25 R8. Let. No. Audi. Měl R8, teď má Rolls Royce. Ty vole, co, já nevím, co on dělá, ale nevěřím, že v rádiu můžeš. Ne, v rádiu ne, ale moderátor, moderuješ. No. Tady je vlastně v Česku velká tradice jako toho moderátorství. Uh-huh. Že to nikde jsem neviděl, že by bylo. A jak Češi k němu se chovají? To je pro vás hrdina taková? Tady je důležitá věc, ještě než ti na to odpovím, jak vlastně lidi vnímají třeba to rádio nebo podcast. My s Tigranem bychom strašně jako chtěli dělat v rádiu, ale nikde nás nechtěli, tak jsme si založili podcast vlastně, víš, že takhle to je. Když tě nevemou do rádia, protože už tam mají moc lidí, nebo tak si můžeš udělat vlastní rádio. To je docela dobrý. Vlastní rádio. Můžeme udělat rádio takovou na Spotify, pouštět jenom ty prostě nahrávání. To už má Jirka tenhle plán, že udělá. Je to tajný plán, který tady nesmíme vyzradit. Který jsme řekli zrovna. Takže nikomu neříkejte. Ne, tak Leoš Mareš, to je v podstatě část českého kulturního dědictví, která spadá pod UNESCO. Je to něco jako Jiřina Bohdalová, Lucie Bílá, Karel Gott a Leoš Mareš. Protože i když nečteš noviny, neposloucháš rádio, nikam nechodíš, jsi zavřený v Čechách, tak víš, kdo je Leoš Mareš. To prostě všichni to vědí. Hmm. No, takže super. To je prostě... Ale aspoň, já nevím, no, mně se to... To je člověk, který neumí zpívat a to nevadí. Vyprodává koncerty. To nevadí, no. To je v pohodě. To je v pohodě. Když jsi v pohodě, tam je totiž strašně důležitý, a to je důležitý u toho stand-upu, že nemusíš být nejlepší komik, nemusíš třeba ani moc vyprávět vtipy, ale musí tě mít lidi rádi. A on má tu výhodu, že má takový ten osobní příběh, že jsem obyčejný kluk z Berouna, a vypracoval jsem se, blablabla, nějak dál. Ale už neříká jak. To nemusíš vyprávět, ale to je právě, že si každý domyslí a že se usmívá, že jsi takový jakoby sympatický a tak. A víš, takhle se to dělá tady. Takhle se to dělá, takže buď slušnej, prosím tě. Chovej se tady dobře a budeš odměnen. Chci závidět lidi. A dělej v rádiu, to je taky dobrý, no. To pomáhá. Rádio, televize, no, pomáhá. Kdy byl poprvé, když jsi zkusil český stand-up? To byl underground comedy, já jsem ti psal teda. Takže ty grány otevřel dveře do českého stand-upu. On mě prostě, já jsem mu zavolal, řekl v ruštině, tak můžu tak říct, on řekl, jo, můžeš. A tam nikdo vůbec nepochopil, jenom ty grány pochopil, protože on je ruský, takže to češtěný. Já mám to vystoupení na hrány někdy tam. A to bylo třeba před 8 lety nebo něco takového? Jo, to bylo, když Zeman byl prezidentem. No. No, to bylo ještě v té době. Víš, to je rozdělení těch dob, to před a po. Euro stálo 20 korun. A jaký si myslíš, že je největší rozdíl
mezi jako naším, když to řeknu, východním humorem a českým humorem. Jak je... Teď řeknu nějaký důvod, aby mě poslali zpátky do Kazachstánu. Řekni. Jako tam prostě ta dynamika toho humoru. V Česku ty můžeš jako vyprávět celou minutu a na konci tam říct ten punchline. Mně se tak jako znělo. Poprvé. Uh-huh. Teď už prostě znám hodně komiků, které můžou jako dynamiku to už dodržují, ale v Rusku prostě v ruským mluvících tam všichni prostě byli nasměrovaní vystupovat v tom televizním pořadu. Uh-huh. A v televizním pořadu tam oni prostě zkracují všechno. Je slovo, které tam nepatří, oni to prostě to vyříznou. A proto všichni byli nasměrovaní prostě co nejvíc typu. Kulomet, prostě to valíš jeden za druhým, vtipy. Takže ta dynamika, první co jsem si všiml, že byla dynamika. Protože tady taky v televizi, já jsem koukal na, já jsem se díval na ty pořady, na Stojáka první stand-up, které jsem to měl. Takže bych neřekl, že oni měli takovou dynamiku dodržovali. Já neříkám, že je to špatně, to je také super, kde tam můžeš to prostě tu dramaturgii dodržovat, trošku hlubší myšlenku nějakou říct, protože ty žádnou myšlenku neřekneš, když tu dynamiky prostě vtip za vtip, to jde také o těch specialech, pokud chceš mít svůj vlastní koncert, jak jsi to říkal, že ten potřebuješ ještě mezírko nějaké, aby lidi odpočinuli, prostě zamyšlené byli na něco. No, ještě pak tempo, zase vychází, zase dynamika, to je stejně, to vždycky funguje i v amerických. В американском стендапе то так и функует эта динамика. Вон не так, как та книга, которая написала та... Comedy Bible? Йо-йо-йо. Там вона так и там писала, что яку вигазуєте всіхні словічка, так іде от динамика, я не вим прочь. Там просто люди обчас... Небо вони, некоторые просто, можна не су скучені коміці, а просто мислить, що там є это втип. Si myslím, že se to hodně mění, že je tady vývoj, že když se podíváš na stáří těch videí, když se koukáš na YouTube, co dělali třeba přímo jedna skupina stejný lidi na Stojáci před 10 lety, co se dělá teď, a je to hodně i tím, že vidíš víc humoru třeba zahraničního, teďka je mnohem dostupnější, máš na Netflixu, máš tam speciály, když se o to někdo trošku zajímá a vidí to, a myslím si, že to je určitý, a je to dobře, že to je určitý tlak na ty komiky, aby se tomu přizpůsobili, protože už občas slyším, že lidi řeknou jo, stand-up, já na český moc nekoukám, já koukám jenom na zahraniční. Už jsem to, jako párkrát jsem to slyšel tady to, jo, víš, a připadalo mi to smutný, říkal jsem si to, tak to musíme jako víc zabrat, říkám, protože si myslím, že tady minimálně pár jako dobrých komiků je, ale tenhle ten názor, a já se jako nedivím, protože když se podíváš fakt na ty zahraniční, když se podívám na Rickyho, nebo když se podívám na Jimmyho Cara, na kterém jsme byli nedávno, tak to je ten kulomet, jak říkáš, jo, tam prostě není ani pauza, tam... Drží tě to furt pozornost, že jo, ano. A to je taky kvůli té době, že ty, jak máš ty rychlejší videa, že jo, jak máš shorts, reels a takhle, tak vlastně to taky mění jako tu psychologii těch lidí, že oni nemůžou oni tě... Oni už chtějí rychlý humor, rychlý protože humor ten prostě, TikTok, Instagram, ty prostě tam dostaneš se do smíchu během 5 sekund. А вони вже звикли доставатися до сміху бігом 5 секунд. Ти коукаєш на то відео, там 1, 2, 3, 4, пуф, там кочка спадла, ти вже маєш сміх. А пак далі відео, там, типу, 1, 2, 3, 4, так же вони. А вони вже звикли, а поки починаєш виправити цілу минуту, нецу, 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 вони ж ти вилець. Ну, на другій минуті вже без сміху вже то ztrácí. Pokud to teda není zajímavý, pokud to není nějaký téma, o kterém mluvíš, který... No. Nějaký jako příběh, že zamyslej, toho člověka zajímá, co řekne dál, anebo že se to není nějaký téma, víš, něco jako, že se ten člověk zamyslí, jo, a možná by to takhle mohlo být. No, to je jako no to důležitý proto, tempo, no. To možná publikum nepotřeboval takový rychlý humor. No, ale tak ty máš takový tempo rychlý. Ty jsi jako umět vždycky. Já prostě neumím to vyprávět celé takové historie, kdybych uměl český normálně. V ruštině mám klasické vstoupení. A tady prostě jsem co přiložil, prostě ne, dá se přiložit jenom krátký nějaký vtipy. Prostě celé historky, pokud začnu to překládat a něco poseru, řeknu nějak nesprávné slovo a celé historky. A proto já jenom překládám svoje krátké vtipy. Protože pokud tomu budu... Já mám tak dlouhý nějaký historky takové tam zajímavé, ale to... Ale to já mám to samý v ruštině, že jo, proto už v ruštině nevystupuju, protože prostě jsem jako nejde no, mi to. No a chceš opravdu říkat nějaké takové věci, všeobecné, protože já taky vystupuji, já říkám jenom o cizincech, o migrantech, už ze mě dělají různý český komici vtipy ze mě, že co zase budeš o cizincech mluvit, o migrantech, já říkám, běž do piči, ty. Adam Balašovič. Ne, já jsem dělal...
Ne, já jsem chtěl říct, Adam Balašovič je skvělý komik. A to prostě, no, rychle dvě věty. Chápeš to, rychle dvě věty a prostě znílo tak, že jsem ho nadal. To se stane omylem. Já vždycky říkám. Mně se taky stává, že Adama Balašoviče někdy pošlu do prdele omylem. Takže tak, lidi, držujte, proč mi podporujete českou komedii? Poporujte českých комиků, a proto bude velký rozvoj tady v Čechách. Velký комик. Už přichází, už hodně super. Já jsem taky od cizinců slyšel, taky oni, no, tak Češi mají nějaký divný humor. Píči, prostě neumíš česky normálně. A já znám hodně комиků, kteří říkají nějaký zdravý, takový vysoký myšlenky, něco takového, prostě takového zajímavé. No. Ne, jenom, já jsem včera opil. Super, prostě můžu já doporučuji, já budu manažerem pro cizinci českých stand-up komiků. A hodně, který začátečný, prostě vidíš, že super vypadá, jo, možná někdo nemá tam vtip, ale vypadá super, tam prostě potenciál velký. Já říkám, že jsem profik, mně se líbí stand-up komedie, že nikdy nemůžeš říct, ty vole, 100% uzavřený gestalt, to je všechno, já všechno umím, prostě ty budeš vždycky do konce jiný, života, no. V každém věku. Do konce života to. Do konce života, je to super, trvá. Proto v tom já nikdy už neodejdu od toho. No a to je jenom abychom upřesnili pro Pavla a pro všechny posluchače, tak Salavjov je ruský novinář, který v Rusku má TV pořad, kde jede jako ruskou propagandu, ale jako brutálním způsobem, takže vždycky tam začne. A víte, že v roce 1623, kdy oni nás zradili, kde jste vy byli, víš, no, a takovýhle. No, prostě mluví jak Hitler, prostě, no, tam žuje, to sedí sám ve studiu, žuje jak před takže publikem. Takže proto prostě říkám, že jak Ališer ukazuje na tu kameru, tak je to. Tak je to naučený, přesně. To naučený. No a ty máš ještě, teda bychom přesnili, můžete Ališera sledovat na Instagramu, je tam jako Ališer. Alice Her. Nur Akh. Pak dole ta mezerko. Nebojme, vždycky čárka. U hostů dáváme dolů odkazy. No, to je jediné, co uděláme. Já jenom směřuji jako k tomu, že na Alešerově Instagramu můžete narazit na člověka, který se jmenuje Pan Smutný, což je prostě jako mega dobrý charakter takového zaprdlýho starého Čecha. Mi to prostě, já si nemůžu pomoct, ale to je tak jako přesný. Jak jsi na to přišel? Jako, jak na tohle přicházíš, na tyhle jako charaktery? To ti prostě si řekneš, tak. No, protože my to vidíme z třetí strany, já jako dokážu pochopit, že my to vidíme jako Čechy z třetí strany, že můžeme se na ně podívat jako jiným pohledem než oni, ale jak si jako, jak jsi vůbec našel ten filtr a jak to jako, jak to napadlo? Já jsem viděl párkrát, hodně kdo to dělal, jeden Ukrajinec, pak jeden chlap z Kazachstánu, ale oni každý jenom dělají pro svou mentalitu něco takového. A já vždycky jenom v Čechách, jako jsem cizinec, pokud jste nevšimli, já jsem zapomněl říct, já se omlouvám, to není slušné z mé strany. V pohodě, my pod tebou pouštíme titulky teďka, jo? Česky, tam je tam to jede. Česky. A prostě pak budou záběry, když se nepovedlo nějaký záběr, jak Jackie Chan film. Spadlo. Na konci udělal. Vypadá jako Pan Smutný, ale nevypadáš. Jak vypadá pan Smutný? Tam, já prostě to vždycky jsem dostával nějaké věci, tady je prostě v Česku hodně lidí, kteří jsou nacisti, rasisti. Ale já říkám, že v dnešní době je to normální věc, já miluji takových lidí, jako o tom, já bych nechtěl bydlet v Americe, kde ty nemůžeš ani slovo říct na takové tématy, a v Česku mě se to líbí, že ty můžeš otevřeně to říct, mě Češi moc se mi líbí, že v tom oni jsou otevřeni moc, že oni tě nebudou prostě tam říkat dopředu, usmívat se a pak řeknou, no to se posrané žluťák, a oni ty řeknou hned, tohle, ty seš posrané žluťák, budu se usmívat. A pak tajně budou říkat, no, to on je dobrý, ale ty jsi pořád běž do píče. Tady trošku jinak. No a jak se na to říká přišel? V Česku, jak se v češtině říká licimierie? Ty vole, no. Když chováš se hře a uzavření, jako usereš na to člověk. No, když seš jako, když předstíráš a pak za zády něco říkáš něco jiného, tak je to. Jo, jsi neupřímnej, nebo jsi. No, neupřímnost. Ministerstvo upřímnosti. Tak, a proč jsem začal to dělat? Protože jsem stand-up komik a občas moderuju svatby, protože nemám hodně vtipů, nemám hodně video, co bych dal. A ty musíš jako si zabývat svou stránku Instagramovou.
в Česku, то есть за первое, потому что в Česku мати великі шанси просто рихле награти які рілс, а тарі просто нині як наші в русских ловіцих статах. То є. Ну, просто так, так там... гнет просто там може прийти так з одного відео на 10 тисяч, 16. А мислиш, що там яко у нас не? Я мислю, як, як маєш більший публіку. У нас ти просто одні люди там. Ну, ведь прайм маєш 350 мільйонів людей. Ну, а та просто я си мислим, що там трошки інак то функує. Йо, що то там має наставлені. Йо, там потребуєш просто робити такові бомби там. Або просто там люди, то ніяк просто те Instagram помогло ті не. Просто в Чеську мало чеських мовіцьких обивателів, а просто то рихлеше функує. Я не вмію просто чеші не ділай, коміці різні, а так далі, ніякі там свої відео. Просто ти потребуєш, люди там прийдуть на ніякі твої пічовини, ти можеш заспівати ніяку піснічку, але ти сиш стендап-комік. А вони прийдуть, о, супер піснічка, а що ти за тіпик? О, він ще діла стендап, о, супер. Так же, просто тим стендапом ти маєш там свій найкращий матеріал 15 хвилин, ти не можеш то просто дати до Instagram. No, проте ти маєш супер варіант, що ти даваш іному імпровізацію. Імпровізацію супер вес давати, пак, ніякі вайни, скетчі, ніякі просто свої мишленки імпровізачні. Так же, проте сам на то прийшов, я сам рекав, ну я не можу там давати свої втіпи, буду ділати ніякі відео втіпні. Ано, а як се прийшов прямо як на старого пана? Характер старого пана смутного, старий пан. Я сам дійсно іном від старших людей тари достав до дишки. Так жадно, як у млади чех, там, може, кажеш, ну, рок 68, там, ну, я не вім, що да, я вам дуб. Ну, а як ділаєш тен глас? Як си? Ну, так. Чи нам пана смутного? Co by řekl нám pan smutný, kdyby jsme se ho vzali do podcastu. No tak ty vole, normálně tady z levé strany jenom cítím dobrou náladu, tady vole, z pravé strany nějaké arménstvo. za jedním stůlem nikdy bych si nepředstavil, že budu sedět s posraným migrantem, ale s tigrantem. My jsme vždycky naše hosty ukecali, aby tím svým charakterem, měli jsme tady youtubera Jošku, měli jsme tady Adolfína, a.k.a. Dominika Turzu. Jak by pan Smutný řekl našim fanouškům, aby dali odběr tady tomu kanálu? Co by řekl? Neexistují špatné lidi, existují jenom špatné národnosti. Dejte odběr. Jo, dejte, radši dajte odběr sem, než tím migrantům, ty vole. Dobře, takže zase nám ubyli nějaký lidi, děkujeme moc krát panu Smutnému. Ne, tam, no tak, takovou věc říkám, jako dělám srandu z těch cizinců, já vždycky tam říkám, pozrané ukážka Rusové tam a Kazaši, vždycky, pokud se zapomenu říct Kazaši, tak to rozmrdají Ukrajince a Rusové. musíš říct, no. Musíš vymenovat všechny. Jo, takže já všech tam prostě dávám do držky a oni prostě to berou s ironií, žádný mě cizinec nenapsal, že proč takovou říkáš věci a tak dále. Jedna češka mě napsala. Proč tak mluvíš o nás? My nejsme takové idioty nacistické a rasistické, ty jsi žlutý debil. Pokud si tě tady nelíbí, běž zpátky a pak prostě a rovno říká, nejsme takové, tak běž domů, pokud si tě nelíbí. My nejsme takový rasisti, běž domů. Ne, jako já beru to normálně, já nechci říct, jako Češi, rasisti, nacisti, ale prostě na takové tématy vy mluvíte klidně tady. A nějaký vtipy, věci, a mně se to líbí, protože to... No je pravda, že to tady je volnější, co se týče toho, no. Že můžeš říkat a Češi jako nechtějí taky se nad tím smát. Já občas my jako přiháníme, jo? Přiháníme, protože občas my za sebe takové špinavé věci o sobě říkáme, že Češi říkají, no to už je moc, to už je moc. Jako v Americe, tam oni někdy začínají o sobě něco říkat a ty bílí sedí, ty vole, to není normální, proč on tak mluví. Ten Jay-Z napsal písničku OG, se nazývá, OG Nigga, on zpívá prostě tam takové věci a tam prostě reakce těch bílých tam ukazují, nějaká paní sedět. To není normální, tak říkám, to je rasistické. No, Jay-Z Sereno, to já nevím proč. No, to my jsme byli s kamarádama tenkrát na té americké svatbě a my jsme taková parta kámošů, že jsme jednu dobu dělali různý scénky, jako vystoupení na plesech.
A ty plesy už nestudujem, že jo, takže pak už to bylo tak, že aby jsme si ty scénky jednou za rok udělali, no tak byla vždycky nějaká svatba jednoho z těch kamarádů z té party, a bylo nás třeba kolem 10, tak byla jeden rok jedna svatba, další, a vždycky jsme tam měli nějaký půlnoční překvapení, jako srandu, že jsme se za něco převlíkli, a třeba jsme tam jako v úvozovkách zpívali, my nikdo neumíme zpívat, ale měli jsme něco jako rap, nebo bylo to na muziku, dělali jsme tam nějaký šeškárny. A tady ten kamarád měl svatbu v Americe a 5 nás tam přijelo a říkáme, hele, my to musíme udělat, tady to, my to tady prostě dáme. A teďka jsme, jenže jsme tam měli omezený prostředky, tady když jsme byli v Čechách, tak jsme měli všechny bazary obšancovaný, sapu, prostě nakoupil si za 200 jakýkoliv outfit a tak, ale v té Americe, ještě v městě, kde to vůbec neznáš, tak se to blbě hledalo. Tak jsme hodně improvizovali a říkáme, hele, uděláme jeskyní lidi, že se převlečeme za jeskyní lidi a budeme jakoby dělat, že jsme on a ona a že se jakoby mají rádi a že to je láska a tak, jo. A to bude výborný. Ale nám jakoby trošku nedošlo, nebo ono nám to docházelo, ta korektnost americká. Aha. A to je třeba 6 let zpátky, ale už tenkrát to bylo jako úplně někde jinde než u nás, jo. A ten jeden kamarád se převlek za jako ženu pravěkou, takže se prostě vyspal, měli jsme ty kije, a ta scénka spočívala, že ten jeden ho tahá za ty vlasy, jo, teďka ho přetáhne tím kijem. Jako u nás sranda, ale... No. A teďka jeden z těch kámošů vyměk, jakože mu to došlo, ne? A říkal, hele, to asi neuděláme, ne? A teďka jsme přišli na tu svatbu. My jsme byli zvyklí na takový ty český, ale tam to vypadalo prostě super luxusně, strašně vážně a strašně jako úplně říkáme, hele, tady to nemůžeme udělat, ne? Tak já říkám, v pohodě, zařídím. Šel jsem za ženichem, za tím naším kamarádem a říkáme, hele, asi to čekáš, možná, ale máme jako překvapení. Ale jenom jsem ti chtěl říct, že jako je to klasickým způsobem, je to jako po našem. Myslíš, že jako můžu? Že jsem mu nechtěl podělat celou svatbu, jako jo, je to prostě jeden z nejlepších kamarádů, tak to, a on se tak na mě podívá, říká, jasný, v pohodě, ne. Jako nevěděl, co přijde, a my jsme to rozbalili ve velkým, nebylo to půlnočním, že ty svatby, oni to mají posunout jako třeba v 10 hodin, my jsme to rozjeli ve velkým a bylo vidět, že ta půlka lidí se strašně dobře bavila, to byli jeho kamarádi, co byli jako z jeskyňáři, z přírody a tak, aha. A byla druhá půlka těch lidí, který jenom úplně si viděl ty pohledy, jak takhle jako koukali a říkali si, oh, to je, ještě jeden kámoš hrál psa, ten tam takhle běhal, štěkal. A co tam bylo jako nekorekt, nebo co tam bylo špatně? To, že to je takhle za vlasy. Ono se to strašně jakoby blbě vysvětluje, protože nám to tak nepřijde, ale bylo to vlastně zesměšnění několika věcí. A už to, že ten kamarád byl převlečený za ženu a tu vlastně jakoby jsme se zesměšňovali všichni navzájem, jo? Takže jo, to je jedno, ale jako ženu, oni to prostě berou jako mnohem citlivěji, to ještě, že jsme třeba nebyli nějak nabarvený, nebo jo, to, jako, to prostě úplně neexistuje. Tam přece nedávno jsme byli u Tigrana na open micu a byl tam kluk, co přijel z Ameriky, nebo z Británie. Z Británie, a tam říkal, že si vůbec jako nesmí, jako děláš si srandu muži ženy, ale můžeš se dělat srandu z těch chlapů, ale z těch žen nemůžeš jako ne, srandu. Že fakt jako je to když problém, chlap, reálně. A když děláš se srandu z žen, tak to udaj, to nejde. Vypadni. Přesně. A nemůžeš dělat přízvuky, nemůžeš dělat. Nemůžeš dělat indický přízvuk, když jsi běloch. Mm-hmm. A on neumí tady ten kluk. A on neumí, no. On neumí a on fakt nedělá, dobře. Protože tak máš zákaz prostě do comedy clubu potom. A no. Proto mě se líbí tady v Čechách. No, proto si říkám, že tady to máme ještě dobrý, cokoliv můžeš říct. Tady vlastně lidi akorát řeknou, no to není vtipný, to je celý. Akorát se nesmějou, když je to akorát se nejlepší, nesmějou. Akorát se jako nesmějou, no. No a pak tady máme... No tady ještě jako to rozdíl, jako v ruštině můžeš říct, takové ty máte, já nepamatuju tam, že... Já už nepamatuju, to starý vtip, no pod Majku jsem to zkoušel, to v ruštině to fungovalo dobře, to je o tom, že... Je to o tom, že... Pokud tam hodně zaplatíš za jídlo na rande, tak očekáváš, že na první rande, očekáváš, že ona ti něco bude, jo. A v češtině jsem to řekl, to tak dostal něco takového jako měric. Jako nějaká žádná reakce, to je nějaká prostě, no, takovou byla. Jak všichni si říkají jenom.
Ale já myslím, že to bylo naopak, že všichni řekli, no, teď jo. To je normální. To je normální, to není vtip, to prostě v úterý, co dál, v 11.20. A co, a vymrdali, co dál bylo? To bylo tak, že vystupoval, máme populárného stand-up komika z Běloruska, z Bělorusie, pardon. White Russian. Z Bělorusie, da. Název státu. White Russian. White Russian. Takže on vystupoval a oni tam furt jezdili nějaké firmky a to prostě během do roku 2010, jako začátek nulých, 2000, takže tam bylo hodně peněz, jako v Rusku tam prostě šili na prachy, byli hodně bohatých lidí a oni tu prostě ty vystupují, párkrát někdy si prostě měl vystoupení někde v televizi a už furt jezdíš firmky, různé akce, narozeniny a tam to byl by prostě to tak zpracováno, že tam žádný rider prostě tě dává tam 10 000 eur a prostě jedeš, tam sedí tak chlap, on přijel, tam sedí tak chlap, tam 10 čečenců sedí. А чеченец один славил народзинины. А разные звезды, там спевак некий вышел, заспевал. Прямо так, как в центре. Это же 10 людей. Типа Боно там йо, был. Да, треба. Йо, там просто разные. А там может оставаться там, может быть некий там полицай, просто там майор, не, министр. Генерал некий. Но может сидеть там с курвом, а с двумя курвом, а просто там, а там армада просто выступает, где негде там за порием просто ходит, там просто фурт выступает, некий звезд, да, он то просто каждый год. А то было просто... To je populárna věc, jako v každé o tom ví, že prostě oni vždycky měli takovou historku, to povídali ve všudu. A ten stand-up komik, on prostě vystupoval u toho Čečence na narozeninách a oni prostě neznali, oni prostě viděli a řekli, no to je hvězda, to je komik, on bude říkat nějaký vtipný věc. A oni nechápali, co to znamená, stand-up, a oni mysleli, že to budou skeči nějaký, protože byli zvyklí tam Comedy Club, který byl. A tenhle týpek, ještě je úplně jako světlej blondiák. Jakože on je vysoký, světlej. No a on vždycky říká nějaký vtipy, že má nějaký problém se svou přítelkyní. On hodně vtipů o svých konfliktech s přítelkyní. И он начал выправить свой стендап. Они не смали просто, но кукали на него. А он пак заставил, геле, почки. Так проще с ней не промлубишь. Так промлув с ней, он жекал, йо, добре, промлувимся с ним. Я закрылся, покручивал. Они просто брали то, как пришел типик за пенизы, а просто начал рекать, я мам проблем с терапией. С приятелкой, ну промлув с ней, а он добре, я промлувимся с ней. Víte, já se se svojí přítelkyní moc nerozumím, protože ona je taková celá, já proč s ním nepromluvíš? Tak se s ním promluv, ne? Tak máte problémy, to je normální řešit to. To nemůžeš tam tady říkat, to řekni nějaký vtipy. A to prostě v našich státech bývalo v Sovětském svazu jsou takové pičoviny, prostě hvězda tam přijíždí, možná na nějaký, prostě na lodi vystupují, na nějaký, no. Nebo v bytě, nebo tak v sauně. Teď tady taky vzpomínáš se, jak tady měla svatbu dcera nějakého ruského oligarcha a vzali si no, celý, ne, celý to... žofín se vzali. Celý ne, žofín. To bylo luxus, to je super. No. To bylo, ale... A přijel Robbie Williams přijel. Robbie Williams, ještě tam někdo byl. Ještě někdo byl, ale hlavní hvězda byl prostě Robbie Williams, který vystupoval na svatbě a tam dělala, pracovala moje kamarádka, zrovna tam dělala číšnice nebo něco a ona říkala, že prostě ty lidi, co tam byli, ty hosti na té svatbě, že přišel a teď vystoupí Robbie Williams, prostě chápeš, jasně. Jakože ten. No a oni a on tam začal, oni seděli a byli všichni takhle na telefonech a tam prostě robí. Je to robí všude Williams. všude stejný. Kamarádka tak pracovala v PPFC ještě za života Petra Kellnera a jako tam nevím, jaký je ten přesně detail, možná to nebylo úplně přesně takhle, ale oni měli na firemním večírku nějakou zase taky obrovský sál, nějaký známej v Praze a měli Lennyho Kravice. On se asi pravděpodobně zeptal nějakého ze svých dětí a tak co, koho mám vzít jako to, tak jestli Leoše, Mareše, ne, to už tady bylo. Tak prostě měli Lennyho Kravice. A teďka si představ, ale ta PPF nebo i ty další společnosti, tam bylo stovky lidí a teďka tam bylo to pódium. Teďka přišel Lenny Kravic, což třeba pro, a teďka řeknu, 30, 40, možná 50 lidí, byl životní zážitek, ty máš prostě firemní akci a hraje ti tam Lenny Kravitz, to je pecka, tak seš pod tím pódiem a prostě no, pazíš tam, posloucháš ty písničky a zbytek, mohli by to stlumit? Je to moc nahlas, ne? Nemůžeme se bavit, jako vole. Prostě, protože ho neznají, vůbec se to nezajímá ani ta hudba a to je přesně ono, to je úplně stejný, je to všude stejně. A oni z toho žofínu, oni uvnitř prostě to změnili všechno, oni postavili uvnitř ještě jeden žofín.
Prostě tam мавы зді були чорні зді, там були стромы. Стромы привезли, такой классический стром просто нигде. До Жофина, там, ну, там было, они уделали в нишу лес просто. Яко целый то проистало някаких 260 миллионов корун. No. Něco такого. А тен ще огнестрой был, то просто то ческую ще пожар помотує ten огнестрой, то просто він найвечіший огнестрой в світі. А то был арменець, а не дагестанець. То был дагестанець, някий дагестанець. Ну, так же, Гришко. Модерував то ще там популярний модератор русский. Так же так, на фірми, так же обчас. В Чеську, я себе мислив, що такого нині. Як на свадьбах, ну, ну з тим келнером. Так... З тим Леніком. No, але třeba і jako čeští interpreti, vem si, že třeba na stojáci, jak tam je ten Nasty a Andrew, tak když byli ve svým píku, tak projměli jako pro českou spořitelnu, na Nový rok, že vystupovali. No, teď skeče jejich ve dvou. No. A že třeba, myslím, že dostali třeba přes mega nebo něco takového. Přes milion korun dostali za to. Ale to je ten pík, že jo? To je na svém píku. Já nevím, kolik teď dostávají. Jako... No, Leoš Maraš bere, já jsem někdy slyšel, že on za moderování svatby 300 tisíc bere. Jak? 300 tisíc. 300 tisíc, no. Ale což, nevím, což je jako, za hodinu, jako já si furt říkám, že pro jako že to je skoro až jako normální cena pro Leoše Mareše. Asi jo. Že to mě přijde, že by si klidně mohl říct jako půl milionu, že mě to nepřijde jako hodně. No. Na to, jak je jako známý, tak to drží fakt jako nízko, že jo. Na jednu svatbu on přijížděl, jsem viděl u toho Novikova, jo? Kolegu, jo, on přijížděl na nějakou svatbu, na hodinu ho zaplatil, on přijel jenom hodinu a moderoval tam. Tam se to stanovuje dobře, protože ty řekneš jednoho dne, že moderuješ svatbu za 100 tisíc a teďka se ti ozve během toho roku 30 lidí a ty řekneš, no to já bych to dělal třeba za rok 5krát nebo 10krát, tak řekneš 300, viď? A najednou se jich ozve třeba 20. 15, jo, nebo 20. No a ve chvíli... Ve chvíli, kdy se jich ozve prostě 5 a je to za půl milionu, ty si vyděláš jako velice slušně a pak, když jich je míň, tak dáš slevu anebo, jo, dáš prostě, řekneš to v rádiu párkrát. 2+1 zdarma. No. Ne, my jsme vystupovali s Underground Comedy na jedné firmce, tam bylo prostě, oni ve klubu klasický lidi stali. Мы с мы там просто мы с неким співаком там выступали. То Йо, то знам, ну. Ну, там люди стоят, я не знаю, как то Эй, а помнишь ты, ты сказал, где выступали некогда на Наместе Республики, ну где? На торжнице. А през тебе там ходили люди. На фармарских торзих, но я выступал прямо упросед фармарского трогу, где ходили люди. Кукай, овоце, зеленина, тигранова, кимиан, свечки. Пред паладием. Напротив котве. Напротив котве. Напротив то Паладия, мне с его слива тех представа стендапу, тех организаторов. Ты вубец нигде то не ну, вони, скучно. Они не знают, как то мои организовать этот стендап. Они себе мислят, что тебе дай микрофон, а что то стачи. Йо-йо-йо. То есть стейни, когда сам делал про одну социальную организацию слово 21, они как подпоры там мигранту, цизинцу, а они так и организовали те стендапы, а просто там в разных местах, а просто организовали стендап, и сам выступал нигде там у бару просто. Не, там просто ковсичек, бар, пак там ковшечек, я там выступаю, а люди сиди через бар, там где там просто пишут. А предо мной просто этот бар я отевжена, а люди звенку мужу так и приходят объединять, я просто выправим там некий втип, а они приходят, там чекай на дринк, а ты пишешь нормально. А пока отказывают, там некто, а ты же там сиди, а они пред ней пожат ходят люди. А так я там прижал, ну, почти не может татарить, там Майкл Торрестораться. Ну, так люди не может татарить, там минули, там играл хлап на гитару, так же это было сквелья, сьо, вы нечто подобного мати, я говорю, ну. Найлепше, no. Když ты vyprávíš, а teďka přijde та пані з тій кухині, má takhle tři talíře в руце, а teďka се kouká a říká, řízek, řízek, jo, a teďka, teď jako furt vyprávíš, říká, počkejte, až ho, řízek se salátem, jo. A až ho najde, tak pak můžeš no, pokračovat. No, to v restauracích to na piču vystupovat, a tam ještě jim říkáš, no proč to, no tak co vy chcete, my tam prostě potřebujeme, jinak prostě tam nemáme. Potřebujeme prodat jídlo, že jo. No, minuli tady byli zpěváci, takže oni s tím vůbec na problém neměli, takže my radši s ním budeme. No, tady byl Lenny Kravitz právě, to vystupoval tady s náma. A my jsme vystupovali, a první naše vystoupení byly v Shisha Baru, to v nejhorší. Jo, to si pamatuju, no, vystoupení v Shisha Baru. Jsme zažili s vtípečkama taky v Mladý Boleslavi. A
víš, někdo jako přijde, a teďka je otázka, někdo přijde na ten stand-up a ty tam máš jako uzavřenou společnost, a nebo uděláš to, že tam pustíš i ty hosty. A poslední stůl, který byl prázdnej, a zrovna nakonec přišli lidi, kteří vůbec o tom stand-upu nevěděli, chtěli si dát jenom šíšu, a ten stůl byl hned u pódia, takže přišly 4 holky, které se chtěli dát šíšu a bavit se, tak si dali šíšu a bavili se. A v ostatní ale poslouchali stand-up a koukali prostě na to pódium. Že? Tak to ale za to nemůžou ty holky, za to jakoby může ten organizátor, který ale taky neví, protože s tím nemá zkušenosti. Takže no. Ve finále jsme za to mohli my, že jsme nedali tak přesné instrukce. Je to prostě o tom, že jakoby to je nějaký formát, ty lidi to neznají a musí se to naučit. A ty Grant se fakt jako na skoro každý show ptá, kdo jste na živém stand-upu poprvé, zatleskejte. A snad poprvé včera, co jsi měl celou tour, tak v Brně, tak jako ty, co byli poprvé, tak jich byla fakt jako velká menšina. Ano, podle mě to bylo fakt 20%, protože ano. Brno má tu stand-upovou kulturu tam, tam má, trošku vybudovanou. Ale potom kdy... je tam Libor Macháček, jo? Libor Macháček tam dělá open mic, tak to ještě studna, ne? Ne. Kdo ještě? V Brně. V Brně, no, kdo tam dělá? V Artbaru. Radek, Petr, ten Petr, jo? Radek Petráš, tam je. Libor Macháček, kdo ještě tak. Tam, takže děkujeme, Libore, že to rozvíjíš takhle v Brně. Jo, Libore. Jo, respekt. Děkujeme, že si ukrad open micy Jirkovi Jakimovi, který tam dělá open micy a... a děláš to dobře. A děláš to dobře. Libor je super, no. Libor, to je hezký jméno. Libor, no, super. No, Libor, takový. Jak víno. Nějak, no, Libor. Tak, Libor, jak čínský jméno, Libor. Libor. Co si dáš, Chardonnay nebo Libor? Asi zázvor. No, a pak je tady... Otázka. Otázka. Ty máš... protože ty si vždycky hodně, hodně do toho mícháš, do toho humoru třeba. Protože jsi když, smíchal. Protože jsi smíchal. Protože když jsme mluvili ten pan Smutný a pak tam je, jsem ukazoval Marek, Moravský. Marek Moravský. To je všechno. Ale ty víš, ale ty přece víš, že tohle pochopí jenom jako ty lidi, kteří to pochopí, že většina lidí, jako jo, podívají se na to, řeknu si, to je dobrý prank. No, ale pak tam je, ale pak tam je další vrstva a to je to, že to je prostě takový ten... A jak to bylo v Čechách? To je, mě to zajímá. No bylo to takhle, to stejně... ale nikdo, ale nemám, nemají o tom písničky, jako my, chápeš? Oni to měli úplně stejně, ale my jsme o tom psali písničky prostě. Já to zpívám, natolik jsme debilové, že jsme zaspívali takových problémů, kdyby nám prostě otrhli teplou vodu. My bychom představili, že bychom o tom zaspívali písničky prostě. Takže abych přiblížil, o čem to mluvíme. To vysvětli teďka. No. To je jako kriminální věc, o tom, že jako chodili vydírači v 90. Oni prostě furt to patřilo výpalný, vydíračům prostě. Kriminálně to. Chodili a vybírali výpalný a Alisher má jeden charakter, na Instagramu se podívejte, tam má pár Marek videí. Marek Moravský má takovou teplákovku z 90. kulatý brejle. A právě tam jde o to, že tohle jako v Čechách někdo zná, ale nemůžou to znát jako většina, to je prostě pár to lidí. To není tak národně. Co si řeknou, hej, to je přes, to je fakt přesný. A to si řekneme my jako z toho východu, že prostě to je to naše téma, protože my jsme na, o tom psali písně o těch zlodějích podle práva, víš, a takový ty jako že ten kriminál a tohle, já jsem ve vězení a ty seš tam a mě se stejská, ale nemůžu ven, víš co. Ale je to vtipný i tak. Ale ono je to vtipný, vtipný jako i bez tak, tý znalosti. Ale je tam prostě fakt potom ta přidaná no, hodnota. Já jsem psal jednu písničku, jsem se narodil v Ostravě, já jsem frajer na Moravě. Pane soudce, počkej, nezavírej, už nemám takové zdraví, co jsem měl já na Moravě, ale hodně, co jsem v životě přežil. Policisty já nesnaším, co ukradnu, já nevracím. Bez jízdenky vždycky jezdím tramvají. Já na modré lince, pane, svojím autem necháme, řeknu zákonům, šup šup dla shledanu. To je přesně parodina, v takovém stylu máme písničky. Takový no. Ten styl. Jo, to je super.
Ten já znám jednu písničku v ruštině, tam chlap zpívá prostě soudní proces, zpívá o soudním procesu, že ho uzavírá, no. Tam, že tam nedočká jeho přítelkyně, sedí tam na soudním procesu jeho maminka, jeho přítelkyně, a on zpívá tam, že já se vracím, tam... A proč si myslíš, že u nás je to tak jako zromantizované? To dělal u nás Jahelka, tady to byl formát, u nás byl jako písničkář, který vysloveně čet části ze spisů soudních. On byl nějaký, myslím, dokonce i právník zpívající a vždycky to jako zhudebnil a měl písničky, ale už jsem ho neslyšel dlouho, nevím, stejně, jestli to tak dělá. Tak vznikl šanson. No a proč je to u nás tak jako zromantizovaný tahle představa toho kriminálníka? No u nás, proč to my berem to takhle, že... Z komunismu ještě vyšlo. To. Stalin byl největší fraj. Stalin byl zloděj, když on byl vlády. Podle... Jo, fakt? Сталин был злодей, йо, он крадал, он не так и он приходил, как выдирач был, а крадал такие вещи, он был злодей в законе, как это там мужика в рущине. Вор в законе. Криминал, вор в законе, вор в законе, ну. Скоро как криминальный авторитет он был, он не был вор в законе, а он был просто, подшил до некой мафии, просто вы не крадли нечто, некому выдирали, а он так и был в вывезении, сидел Сталин. Что? А он просто вытворжил ты в таборах, в концентрациях вытворил просто, чтобы были вот эти криминальные особенности, чтобы они контролировали просто то тех пожарных, оппозиционных тех людей, которые там сидят, чтобы они просто там против коммунизма, против влади не жикали, а они там контролировали, вытворили тех криминальных, как это мужика, вор в законе, злодей в законе. No. А пак это просто это было заромантизовано так же, как это всюду были, просто ten kriminál ještě v 90-kách to prostě všechno patřilo jenom mafiánům. Všechno. Policajte vůbec neřešili. Ty prostě pokud chceš, aby tě někdo schránil, ty musíš jít nějakému prostě tam na každém sedlišti je nějaký svůj mafián. Přicházíš, říkáš, mě tam nadávaj, nebo tam nevrací mě dluh, tak budu tě procent platit. A policajte nic neudělaj. No, ani možná... To bylo v 90-kách, a proto to u nás takto v národě. No takže... a Havel taky seděl ve vězení. Havel, víš, že taky byl ve vězení. S Moravským. S Markem Moravským. No, takže se podívejte na to, prosím vás. Na ten, Marek, na Moravský. Videa. Marek Moravský, speciální charakter. Já si myslím, že to ještě uděláme nějakou, nějakou spolupráci, že natočíme nějaký seriál. A já znám chlapa jednoho. Dneska. Máme ještě hodně hvězd, oni jezdí, jako dělají koncerty ve vězení. А знал одного комика, они ездили, выступали в тех вывезенных. Вывезенных? А, ну, делали стендап. А? И кто брал вывезенные? Яку... Ну, там ничего не хапали. Где все рекаш, ну, а так я венку прохазимся по... прохазимся по центру места. Свободный. Ну, а они там так и стемнели, мамы такого гру, КВН. КВН, ну, то это дальше вец. КВН, то е... Taková humoristická hra, nebo soutěž, to je taková... To je humoristická soutěž, která je ze školy už. V roce 1960 byla založena a je to televizní humoristická soutěž skupin. Ať už jsou to skeče, nebo stand-up, nebo něco. Bavili, to se vyprávěl, že odtamto pochází hodně komiků, hodně že tam komiků, jako vyrostlo. Ano, ano. To je stejně, když v Americe Britney Spears, Christina Aguilera, Justin Timberlake, oni byli, já jsem zapomněl, jak se nazývalo. Nickelodeon, ne? Nebo z něčeho takového, ne? Něco takového, nějaký divadlo, nebo něco takového. Každý... Doremy, nebo Československo má tady. Jo, něco takového, každá hvězda má za sebou prostě zkušenost, že on tam byl. Takže v Rusku, kdo se zabývá humorem, takže tak 90% z nich oni byli v tom KVN. Těch starších. Klub veselých a chytrých. Nejchytřejších. Nejchytřejších? Nachodčivý, jo, asi jo, no. Klub veselých. Takže prostě tam odmál od školy už píšeš prostě, tam soutěžíš se hudební humor, textový humor, one-line humor a sketchový humor. Tam si měl třeba jako soutěže mezi školami, víš, mezi že školama, v tom, to je v tom humoru soutěžili. A lidi soutěžili. To mají, to je jako volejbol nebo hokej v firmkách, jako mezi sebou banky hrají hokej, mezi sebou, a u nás jako mezi sebou, banky mezi sebou hrají ten KVN, soutěží se v humoru. To, tak, jako je to uděláme building, tady, hele, to je dobrý ten, to skopírujeme. No, tak děláme soutěž ono už je, že se to jmenovalo Horká jehla a bylo asi 3 sezóny. A ten KVN vznikl, v Česku bylo show, jo, a on vznikl kvůli díky českému show. Fakt jo? Jo. Ty vidíš to? Tam byla nějaká, já jsem zapomněl název, tam prostě nějaká vtipná odpověď, nějak tak se nazývala. Aha. Tam, že tam
Zle. Ale prosím, ale je to vzatý z českého pořadu? To je prostě, jo, to je, a oni vzali jenom prostě nějakou součást a prostě to rozvíjeli a pak se to vyšlo. A oni skopírovali jenom ten pořad nějaký český a z toho vzniklo prostě. To na začátku bylo prostě soutěž takových chytrých lidí, bez humoru na začátku to bylo. A oni to скопировали з чеського шоу. То є пресні то він, ми сме то пробирали з хлапом, який нам джикав то такий там один з редакторів того КВН, який телевізію почав. І от так. То ж то чище то. Ну, так же там та школа є просто та школа того гумору. Ну, а так, а вони їздили приправувати, вони між в'язні уділали то соті КВН. А там є, он же кажу, там такого в типу були. Один в типу мені рекав, що був супер, що як там в'язні. Якоже в'язні жали в типу. Йо, вони між собою, між там вони мають скупини, не вім, це як так же. Скупини, ну. Тими там ніякі були. Тими. Ну а вон там було ти... ніякий скетч, там просто хлоп приходить, що тарі стоїш, воле? А, не, то що тарі сидиш, воле? А він, а ти що, мислиш, ти тарі стоїш? Ну, о том же, як гра слов, він сидить так і вивезен, він стоїть, але сидить вивезен. А там то сьогодні то, ну, там пак, víš co, to máš rozdělení ty skupiny, že ty, co jsou na doživotí, tak hrajou proti těma, co jsou jenom na rok. A ti, co jsou za vraždu, tak hrajou proti těma, co jsou za krádež. Pedofilové hrajou jenom sami sebou. Pedofilové hrajou sami sebou. Ježíš, no. Smrt pedofilové. Smrt je velká životní změna. Smrt je velká životní změna. Našeho filmu. Takže tak nějak. Takhle to funguje ten humor. Takhle ten funguje. A ten právě KVN, ten nás naučil, jako říkat, taky dynamický vtip i rychle. Já jsem na tom jako taky vyrost, no, na tomhle pořadu. I když jsme tady byli, tak jsme to chytali přes satelit. A i když jsem tomu nerozuměl, tak to ti zůstane v hlavě prostě. Víš, jako to tempo, to, jak to jako ty vypráví. Prostě posloucháš lidi smích. No. A ty už si zvykli na to, že smích musí být přes takovou dobu zase smích. Tak, být. Tak, no. Prostě pokud nebudu, tak to... Tak to děláš špatně. Tak jsi Adam Balášovič. máš tady někoho, jako kromě Tigrana, oblíbenýho? Já se omlouvám, Adame, já jenom dělám si srandu. Já protože tuhle část stejně vystřihnu, protože já to pak stříhám. To nestříhej, Adam to pochopí, Adam je v pohodě. Adam to stejně neuvidí, jakože on se na to stejně nedívá, protože on dělá v Blesku a se tam nedívají. No tak čau. No tak podívám se na ten posraný. Cenzura, Tigrane. To je ta cenzura, víš, ale že. Musí být česká cenzura, nic nevystříháme. Odpovídat za svůj trh. A co tady zakazy, na co v Česku zákaz ty máte, jaký ty máte jsou zakazeny? Podporovat válku? Žádný. No, tak jakože, no, nenávist, že ho nemůžeš rozšiřovat a tak, ale tady spíš jde o osobní jako nějakou věc. Urazit jako takovou upřímně někdo. Ale já nemyslím si, že jsme někoho urazili. Ne, já říkám, že... no tak ne, u nás úplně super. No. Takže tolik komplimentů Adam ještě neviděl. A proto to nemůžeme vystřežnout tohle, to musíme nechat. Ne, my mluvíme osobně o svobodě humoru. Takže proto bude to naše video za 10 let bude vzorkem svobody humoru. Jestli ho někdo nesmaže do té doby. No počkej, a řekni Ališere, když jsi přišel sem a viděl jsi prostě jedna komiky, humor, nebo nějaký pořád, to je cokoliv z humoru, jo, jako z té široké palety, co se ti líbilo v Čechách, jako českýho, ať je to komik, pořád, scénka. Scénka, mně se líbili Viral Brothers, oni dělali ty debilní skeči Pražáku, debilní skeči, tam takové věci. Mm-hmm. Pak, no, 100% na stojak, jsem toho nejpopulárnější to video, které mě strašně se líbilo, ten Cikán nějaký tam byl, vystupení, zpamatuji. Daniel Ferenc. Ne, tam ještě starý, tam takový, hej, čo, more, tam mikrofon, a to bylo super, to fakt hezký video. A to bylo jeho jediný vystoupení, jediný, žádný. On je nějaký herec, já pak jsem viděl, on zahrál v filmu Mrazek. On tam, jo, tam on, to je on. On zahrál tam taky cigánu. No. Tak to jsem neviděl. No to se podívej, to je úplně hrozně starý video, to je jeho jediný vystoupení. No ale tam super, prostě tam taková i dynamika super, i ten prostě obraz, jak se to Charakter tam prostě. To je docela dobrý vystoupit jednou a je to nejlepší. A tam milion zhlédnutí, nebo tam
pár milionů zhlédnutí, on tam má 100%. Jako teď už to asi HBO sundala z toho, z YouTube, takže nevím, jestli to tam bude, ale to no, si ale pamatuju, to bylo super. No, já jsem se podíval, řekl, no tak já jsem Kazak, taky musím něco takového, můžu říkat vtipy nějaké o sobě, takže pak potom Tigran mě pomohl prostě tu víru, že můžu to v češtině udělat, já nevím, jestli tu začal. Křesťanskou být. Víru, víš, že jsem mě obrátil zho posil na křesťanství. No, protože on myslel, on na začátku nechtěl mě pomáhat, myslel jsem, že on myslel, že jsem Turek, tak a jsem poluturek. Tak, poluturek. Polakturek. Turek, tak je česko příjmení. Pokolika ty seš v podcastu nějakým? Pokolikáte seš v nějakém podcastu? No v ruštině byl třikrát byl v podcastu. A v češtině? V češtině někdy to byl můj první poprvé. Český podcast. No a jak často se tě ptali na Kazachstán? Nikdy. Nikdy. Nikoho nezajímá. Já jsem se říkal, víš, že to je takový, jako to, tak nebudu se ho po 15. ptát, jako. Ne, to ale, se neptal. Ale to můžem teďka. Oni tam všichni ví, že jo, v těch ruských podcastech. No právě, no co, mě to došlo to z toho, že jsi říkal, že jenom v těch ruských. Češi vůbec neví o Kazachstánu. A já to vlastně taky vím, takže ty se můžeš zeptat, protože... My tady totiž víme jednu jedinou věc, protože jestli je někdo jediný z Kazachstánu tady známý. Ten už ví. Ty víš taky, ne? Vím, no. Tři, dvě, jedna. Borat! A já jsem to poprvé viděl 14 dní zpátky. Ne. Já se přiznám, jako viděl jsem x ukázek, nebo jsem věděl, že to existuje. Ale já jsem to poprvé viděl 14 dní zpátky, když jsem byl nemocnej. Tak neměl jsem co dělat, tak jsme koukali prostě, no co kouknem, na Netflixu, tady je Borat. A říkám, no to jsem ještě neviděl. A já jsem jako viděl z toho, a jsem neviděl, jak až moc je to jako hustý, no, že to je, vlastně no, je to, až takhle. Jako viděl jsem, že ty plavky, Boratky, to tady jako jelo, nebo že on tam něco vypráví, ale některé scény, jak se tam třeba perou nahý na tom pokoji hotelovým, jo, to jsem říkal, cože, jako až takhle, ano, to je no. Jako full. No, mimochodem ten jeho malej, ten kamarád, tak to je Armenec, ten herec. Jo, a mluvil arménsky. Nějak se máš. Ne, to super, ale v Kazachstánu hodně lidi byli uraženi na to. Že to zakázali v Kazachstánu. To zakázali, jo, a pak tam přijeli, já pamatuju v roce 2013, nebo já pamatuju v roce 2014, jako! A Češi přijeli nějaký turisti prostě do Astany a chtěli nahrát video v těch plavkách, no. V těch Boratkách. A oni je zavřeli. A pak Markus Krug, což je režisér One Man Show, tak napsal Sašu Baronu Kohenovi, že tamhle Češi jsou zavřený v Kazachstánu kvůli tomu, že měli tyhle plavky a Saša Baron Kohen za nich zaplatil kauci. A on pak vzal ty Čechy, Markus Krug, a sešli se s Sašou Baronem Kohenem v Anglii někde u natáčení, že s ním pokecal, jako pár slov s ním prohodili, což je úplně neuvěřitelný. No. Protože... Ale to byla taková léčba samoironie pro Kazachy. No tak je to... Takže jako, že, tak... hned prostě za jednu sekundu poznáš prostě no. Kazacha. Co si taká ironie? Řekneš, jak se chováš k Boratu. Pokud on řekl, no super, to bylo vtipné, to mě vůbec no. neuráží, tak to dobré. A tam, pokud někdo řekl, no tak ty neříkej to, ale... To prostě... Tam je důležitý vlastně říct, že se to vůbec nenatáčelo v Kazachstánu, ale někde v Maďarsku. Maďarsku, no, Rumunsku, no. No a tam... ale on tam dělal víc prdelu jenom z Ameriky. No právě. Hmm. A tam ještě jde o to, že on si mohl vybrat, jako, chápeš, on si mohl vybrat Kyrgyzstán, Uzbekistán, úplně jedno. No. To je jako on si mohl vybrat, on potřeboval, aby to znělo tak... jako dalece, no, že... aby lidi nevěděli vlastně a mysleli si, jo, takhle to tam, takhle to tak tam určený je. To bylo hlavně pro Američany a no. U Američanů je jedno, jestli řekneš Kazachstán nebo Kyrgyzstán. Nerozlišujou no, a vlastně no. Popravdě ani u nás si myslím, že moc jako ten no, rozdíl. Daleko, no. Ukaž mi tady na mapě přesně. Jo? Karagandu. Jako ukaž mi 5% lidí ti řekne. Karagandu ukaž. Tak on zlomí palec. Tvoje prst. Skrč. Skrč. Krk. No já takže si... tak, a Bajkanur máme. Tak co, jdeme dál další témata. To je, musím... tam máme raketu, ale. No Bajkanur, ty víš, co to je Bajkanur? Ne, no, nebo se odpalovaly rakety. Do vesmíru, přesně tak, Bajkanur.
No a Kazachstán je taky jako místo rodiště spousta jako talentovaných, teď známých jako jak a v bývalém jako Sovětském svazu v těch zemích, jako muzikantů a komiků. Já nevím, co to je s Kazachstánem, ale nějak prostě posledních jako 7-8 let film, tam, no, začaly se tam vynořovat jako takový různý talenty, že si řekneš, kde jste jako celou tu dobu, kde to bylo celou tu dobu, ty talenty. Jo, to jako, já ti to říkám, ty víš úplný hovno, jo, o koho no. mluvím, ale... Ano, já ale z českých, jsou... já znám jednoho rapera, který je z Kazachstánu, to je Viktor Šín. Viktor Šín, no, to je taky z Kazachstánu. Jo, on se narodil v Kazachstánu. A on teď vyprodal tu arénu snad, ne? Nebo něco takového, Viktor Šín. Já se nebudu divit, že... To už no. dneska není jako nic, jako... nic neznamená. No, vyprodal tu arénu. Co děláš v úterý ve 13.00, já vyprodám tu arénu. Já jsem vyprodal tu arénu. Já nevím, jestli tak nebudu mít obět, takže vyprodám tu arénu. Ale v pondělí já se nevyprodám tu arénu, jenom 80% jsem prodal stupenek. No, tak musíš vyprodat tu arénu a pak musíš dělat strašně překvapenýho a vyprodat druhou. A vyprodat druhou Outu Arenu. Tak se to dělá, to je jako... To je ten Fígl. Takže teď už, když náš ten Fígl, tak my ti můžeš... Takže můžeš sám vykoupit vstupenky na první koncert. Můžete je koupit vstupenky na... Sledujte nás. Na koncert Ališera, jeho stand-upový koncert, který bude v Outu Areně v roce 2052. Cože? Univerzum. Vedle Outu Areny bude, takže jenom před Outu Arenou. Před Outu Arenou. Uvidíte ho tam s takovým kloboukem, jo. Tam bude. A pak budu říkat, no tak jsem Outu Areně. A byl jsi předskokan, jakože jsi byl před tou arénou. Předskokan. Takže, no, povídej. To nám ještě řekni teďka tvoje plány, ne teda Outdoor Arena, ale co máš teďka, jako co je tvoje nejshow? Vystupuješ v Praze, vystupuješ i někde jinde, kde tě můžou posluchači vidět, kam by se jako pozval? Můžete prostě dívat se na jeho tour, sledujte jeho tour a tam můžete mě uvidět. Jinak nic v češtině zatím nikam neplánuji, potřebuji napsat hodně a já nevím, jestli můžu nikam jet vůbec, jestli tam přivedu vůbec někoho. V rámci s někým bych klidně jel a v ruštině, tak v ruštině nebudu vás zajímat, protože neumíte rusky. Takže pokud budete potřebovat svatbu, moderování, tak 777-145-515. A taky cizinci, sledujte nás, my písničky chceme udělat koncert na koncert Žina. A, takže skupina cizinci konečně budou mít koncert. Jo, no, takže písničky. Takže stand-up nic český, ale písničky budou. Ne, česky taky budu, no? Teď prostě potřebuji hodně napsat, prostě zase prostě měl jsem velký mezer, pauzu. A teď potřebuji hodně se vypsat. Vypsat, ale písniček bude jenom 5, protože pak už to nezvládne Ališer. Víc jak 5 písniček. Ne, protože já jsem řekl jo, ale to bylo v ruštině, da. Ulareda, trouble so hard. Takže uvidíte, já za 2 roky budu taky jezdit po Česku a na mě budou přicházet dva. Cože? Jo, sledujte mě, takže zatím já vás budu sledovat zpátky. Ale pokud budete mě sledovat po 2 rocích, já už budu hvězda a nebudu vás sledovat zpátky. Takže teď čas. Teď je čas sledovat Ališera, takže sledujte ho na Instagramu a sledujte ho. A pokud ho, to nedopadne, tak no. Sledujte ho k němu domů taky a sledujte ho i v noci. A ještě než to ukončíš, tak co je důležitý, na co jsem si vzpomněl, to jsme se ani nebavili, tak je v Čechách soutěž, jmenuje se to Podcast Roku. Na podcastroku.cz a vás všech 10, co nás sledujete pravidelně, tak budeme moc rádi, když nám tam dáte hlas, ať jsme známější a sleduje nás víc lidí. A můžeme vydělávat peníze. Tvůj hlas není známý obraz. Ili, nebo jak se to nazvá? Tvůj hlas má známou tvář. Tvůj obraz má známý hlas. Adam Balašovič, dobře, díky. No tak děkuju. No tak čau. No tak dal bych si víno. Look at do prdele. Tak jo, tak díky, že jsi přišel. Já děkuju vám, kluci. To byl můj první podcast v češtině, takže doufám, že... A my doufáme, že ne poslední. Doufám, že ne. Děkuju vám a super, tady je super dům. Super dům, super bejvák. Super obývák, teď budeme dělat stejky. Jdem na to.
Takže милуйте чеських коміків, ходьте на чеських коміків, не слідуйте американських коміків, нікди до Америки се не достанете, не мати толік пеняз, також підпоруйте своїх умнілців, підпоруйте свою культуру, покуд не будете підпорувати, так ми заберемо то собі.